Vážení posluchači, zcela jistě zastáváte dvě myšlenky, a sice, že Boží slovo, Bible, byla v minulosti přepsaná a tak podobně. A to, že jste se vyvinuli z opice, a že jste se postupným vývojem stali jakýmsi člověkem, a postupným vývojem ze zvířete, z opice. Prakticky všichni toto dnes zastávají, toto ďábelské učení. Chcete slyšet toto, chcete si číst o tom, jak je důležité, jestli držíte v ruce hotovost, svý zamilovaný peníze, který vám ale zcela jistě nepřinesou věčný život a zemřou spolu s vámi. Chcete zcela jistě se sytit tím, co nabízí tento svět, protože jinak by nebylo možné, aby lidé, kteří nezvěstují Boží slovo, tuto knihu, Bibli, v pravdě, nikoli jako římští katolíci nebo svědkové Jehovovi a další podobné spolky, které hlásají falešná jiná evangelia, nikoli evangelia, biblická evangelia Kristova, ale lidské výmysly. No ale když to chcete slyšet, tak to posloucháte. Takže doporučuji každému z vás, aby si obrnil trpělivostí a na pár desítek sekund svoji mysl upřel k tomu, co se zde nyní řekne. Prvních 5 biblických knih, takzvaných Mojžíšových, napsal Mojžíš. Možná je to pro vás šok, možná jste to nevěděli, ale ano, tento Mojžíš, který mluvil s Bohem tváří v tvář jako přítel. A pojďme si přečíst z 2. knihy Mojžíšovy, z Exodu z 33. kapitoly, od 7. verše. Kapitoly a verše, to je něco, co do Božího slova se přidalo zhruba ve středověku. Je to dobrá pomůcka k tomu, abyste našli dané místo v Božím slově, v písmu, v Bibli, ale samozřejmě originální texty, které byly s obrovskou přesností a pečlivostí opisovány, tak žádné kapitoly a texty a odkazy, verše neměly. Ale my to dnes v Biblích máme, je to taková pomůcka pro to, aby jsme rychle našli místo, danou pasáž. Takže Exodus, 2. Mojžíšova, 33. kapitola od 7. verše. Mojžíš vzal stan a postavil si jej venku za táborem, opodál tábora, a nazval jej stanem setkávání. Když někdo hledal Hospodina, vycházel ke stanu setkávání, který byl venku za táborem. A když Mojžíš vycházel ke stanu, všechen lid povstával, zůstali stát každý u vchodu do svého stanu a hleděli za Mojžíšem, dokud nevešel do stanu. Kdykoliv Mojžíš vcházel do stanu, sestupoval oblakový sloup a stál u vchodu do stanu. A Hospodin rozmlouval s Mojžíšem. Všechen lid viděl oblakový sloup stojící u vchodu do stanu. Tu všechen lid povstával a klaněli se, každý u vchodu do svého stanu. A Hospodin mluvil s Mojžíšem tváří v tvář, jako když někdo mluví se svým přítelem. Prvních 5 knih Bible, Božího slova, písma, to je prvních 5 knih, které se nazývají 1. Mojžíšova, 2. Mojžíšova, 3. Mojžíšova, 4. Mojžíšova, 5. kniha Mojžíšova. Když Mojžíš napsal knihu a dal ji Izraelcům, když je vyváděl z Egypta, to je důležitá souvislost, kterou jsme si připomínali, Duch svatý, což je osoba Boží trojice. Bůh je trojjediný, 3 osoby, trojjediná osoba, Otec, Syn a Duch svatý. To je jasné učení Božího slova. Kdo nemá syna, nemá otce. Ježíš jasně říká, nikdo nepřichází k otci, než skrze mne. To znamená, nikdo, kdo nepřijal Ježíše za svého zachránce, tak nemá ani otce, tudíž nemá Boha. Jsou miliony, ba miliardy lidí na světě, kteří mluví o Bohu, ale nemají Boha,
protože neuchopili se Ježíše Krista jako svého zachránce podle biblického Kristova evangelia. Všichni další pisatelé dalších biblických knih písma vdechnutého Božího slova, které je v plnosti, je neomylné, je v plnosti všechno, co nám Bůh chtěl nechat zapsat, to nám nechal zapsat skrze k tomu vyvolené osoby pisatele. Duch svatý říká v knize Římanům, listu Římanům v 15. kapitole a 4. verše, všechno, co je tam psáno, bylo napsáno k našemu poučení, abychom z trpělivosti a z povzbuzení, které nám písmo dává, čerpali naději. Pojďme na první verš celé Bible, celého Božího slova. Genesis, první Mojžíšova, první kapitola, první verš. Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi. Vy víte, že jsem v minulosti znovu a znovu se ohrazoval proti lidem a nazýval jsem je blázny, kteří říkají, že jsou mimozemšťané. A dnes vám chci říci, proč je to šílenství a bláznoství, protože moje víra stojí a padá na tom, co mi nechal Bůh ve svém slově. A na tom stojí a padá moje víra. A na tom musí stát a padat víra každého člověka, který přijal Ježíše za svého zachránce. Hned první slova Bible nám ukazují Boha stvořitele, svrchovaného Boha stvořitele. Hned v první větě nám písmo ukazuje, kdo jsme my a kdo je Bůh. Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi. Bůh je stvořitelem všeho. Viditelné i neviditelné věci byly stvořeny Bohem. Svět duchovní i svět tělesný. Tento okamžik určuje počátek. To je počátek našeho světa. Předtím zde byla věčnost a v ní nekonečný Bůh, 3 osoby Boží trojice ve vztahu lásky a slávy. Ale potom zaznělo slovo a Bůh stvořil nebe a zemi. Samotný Bůh stvořil i čas, samozřejmě. A Bůh je stvořitelem času, takže lidé, kteří nechápou, že jsou součástí stvoření a i ten čas je stvořený Bohem, který je mimo čas a tento prostor, tak těžko se potom s nimi mluví. A potom zaznělo slovo a Bůh stvořil nebe a zemi. Když apoštol Jan psal evangelium o Ježíši Kristu, tak použil právě první slova Bible. Jan 1. kapitola 1. až 3. verš. Na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, to slovo bylo Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechno povstalo skrze něj a bez něho nepovstalo nic, co je. Ježíš Kristus je stvořitel. To také ukazuje na to, že Ježíš Kristus je Bůh. Bez něho nepovstalo nic, co je. To je Kristus, kterého uctíváme. Příběh stvoření tvoří úvod ke knize Genesis. Kniha Genesis pak tvoří úvod k ostatním knihám Mojžíšovým. První den Bůh stvořil světlo a oddělil světlo od tmy. Světlo nazval dnem a tmu nocí. Druhého dne stvořil Bůh nebeskou klenbu a oddělil vody na nebi od vod na zemi. Další den Bůh stvořil veškerou zeleň na zemi, když předtím oddělil suchou zemi od vody. Čtvrtý den stvořil slunce a hvězdy, to znamená všechny planety, které můžete vidět a které můžete ve vesmíru najít. Pátý den stvořil Bůh všelijakou havěť, vodní a nebeskou. Šestý den stvořil Bůh všechny pozemské tvory, živočichy, kteří se pohybují po zemi a kromě nich jako vrchol všeho stvoření, také člověka. Když se Bůh podíval na své dílo, tak čteme v Genesis 1. Mojžíšově v 1. kapitole 31. verš. Bůh viděl, že všechno, co učinil, je velmi dobré. Všechno, co Bůh stvořil, bylo dobré. Tady můžeme vidět, jak stvoření nese obraz Boha stvořitele. Stvoření v sobě neslo odraz Boží dobroty. Musíme si také připomenout, že celé stvoření tady bylo pro člověka. To je klíčová věc. Musíme si také připomenout,
že celé stvoření tady bylo pro člověka. Ne pro nějaké mimozemšťany a takovéhle věci. Jo. A někdy se díváme v noci na oblohu a říkáme si, jak veliký je celý vesmír a jak jsme v něm nepatrní a ztracení. Představte si zeměkouli, koule o průměru 12 500 km. Kouli o průměru 12 500 km. Kolem této koule je tenunký obal atmosféry. 20 km kolem Země to je méně než 1%. To je sféra, ve které žijeme. Je to opravdu nepatrné, ale Boží slovo nám říká, že celý ten obrovský vesmír byl stvořen pro člověka. Zase naprosto klíčová věc. Ale Boží slovo nám říká, že celý ten obrovský vesmír byl stvořen pro člověka. Celá země a všechno, co je na ní, i celý vesmír, to všechno bylo stvořeno pro nás. Znovu to přečtu. Celá země a všechno, co je na ní, i celý vesmír, to všechno bylo stvořeno pro nás. Dokonce Bůh pro člověka vytvořil zahradu Eden, kde byl člověk jako v bavlnce, všechno tam bylo k jejich užitku, prospěchu, k tomu, aby to mohli užívat a skrze toto zabezpečení poznávat Boha. Bůh stvořil svět tak, abychom mohli Boha najít, abychom pochopili stvoření jako dílo někoho, kdo nás nekonečně převyšuje. Kniha Genesis, první kniha Mojžíšova, tohoto stvořitele popisuje velice jasně. A to hned od prvního verše. Na konci 6. dne Bůh odpočinul od stvořitelského díla, přestal konat stvořitelské dílo. Bůh je živý, aktivní Bůh, není jenom Bohem, který z dálky pozoruje, ale je Bohem, který aktivně zasahuje, který působí, který svou mocí udržuje v chodu celý svět, který stvořil. Kdyby se totiž Bůh staral jen o sebe, tak jsme rázem ztracení. Všechno by se obrátilo v prach. Celý vesmír by se zhroutil, rozpadl. Veliký Bůh, Bůh stvořitel, je také štědrý Bůh, který dává poznat Boží štědrost ve svém stvoření. Kniha Genesis začíná stvořením. Je tady Bůh, který dává, Bůh, který tvoří, Bůh, který naplňuje. Je to stvoření z ničeho. Bůh sám ze sebe dává. Kromě Boží velikosti tady vidíme také Boží štědrost a hojnost. Tato hojnost je přítomná od prvního okamžiku stvoření. Pouze na počátku byla země pustá a prázdná, ale musíme si uvědomovat, že předtím tam nebylo vůbec nic, takže i když mluvíme o prázdné a pusté zemi, tak je neskonale víc, než tam bylo před jejím stvořením. Ale jakmile Bůh pokračoval v tvoření, tak můžeme pozorovat, že tady pracuje, že se tady projevuje jeho charakter, který vkládá do svého stvoření. 12. verš, od počátku, na počátku první knihy, 12. verš. Země vydala zeleň, rozmanité druhy bylin a rozmanité druhy stromoví, které nese plody se semeny. Bůh viděl, že to je dobré. I stvořil Bůh veliké netvory a rozmanité druhy všelijakých bytých živočichů, jimiž se zahemžily vody, a stvořil i rozmanité druhy všelijakých okřídlených létavců. Viděl, že to je dobré. Bůh učinil rozmanité druhy zemské zvěře i rozmanité druhy dobytka a rozmanité druhy všelijakých zeměplazů. Viděl, že to je dobré. Bůh tvoří rozmanitě, pestře. Stvoření není jednotvárné, monotónní, šedivé. Stvoření, které známe, je plné barev života, je plné odchylek od systému, který bychom chtěli vytvořit. Žádné dva listy na stromech nejsou stejné, žádní dva lidé nejsou stejní. Každý člověk má naprosto jedinečné otisky prstů, má jedinečnou sítnici v oku, má jedinečnou DNA. Každý člověk je úplně jiný. Otisky prstů, sítnice, DNA, to je něco, co umíme identifikovat. Ale všechno je jiné. Každý je naprostý originál. A to si musíme uvědomit, že se bavíme o padlém stvoření, o stvoření po pádu. Jak to muselo vypadat předtím a jak to bude vypadat, až se zjeví sláva Božích synů a stvoření bude obnoveno. Boží štědrost ve zjevení, co se stalo, když Adam s Evou zřešili, hned se šli schovat. Nezačali hledat Boha, aby mohli činit pokání, aby došli k odpuštění a očištění od svého hříchu.
Ne, dokonce i když se Bůh přiblížil, tak ho nehledali. Genesis 3.8 tu uslyšeli hlas Hospodina, Boha procházejícího se po zahradě za denního vánku. I ukryli se člověk a jeho žena před Hospodinem Bohem uprostřed stromové zahradě. Adam s Evou utekli před Bohem. Mysleli si, že se mohou skrýt. Mysleli si, že mohou uniknout Bohu. Jaká pošetilost. Hřích způsobil tento vzdor. Člověk se stal božím nepřítelem. Bere věci do svých rukou. Abraham nechtěl čekat na to, až se mu narodí zaslíbený syn, ale měl syna s Hagarou. Jákob nechtěl čekat a rozhodl se poslechnout matku a podvodně získat otcovo požehnání. Josefovi bratři nenáviděli Josefa a prodali ho jako otroka do Egypta. Od stvoření světa je lidstvo v podobně zoufalé situaci. Je v této situaci vlastní vinou a z vlastního rozhodnutí. Nejsou to lidé, kdo by byli aktivní v hledání pravdy o Bohu a v hledání Boha samotného. Ale je to Bůh, kdo je aktivní v hledání člověka. Lukáš 19.10 říká, Syn člověka přišel, aby hledal a spasil, co zahynulo. Dokonce i ve chvíli, kdy nás Bůh povolá k tomu, abychom ho následovali, když se staneme křesťany, dostáváme se do situací, kdy jsme na tom stejně jako Adam, který se ukryl, Abraham, který vzal věci do svých vlastních rukou, Jákob, který chtěl získat požehnání po svém. Chceme naplnit boží zaslíbení svým vlastním způsobem, nechceme čekat na boží čas a boží milost. Ale boží milost přemáhá hřích. Bůh není jako člověk, ale dílo, které v nás začal, také dovede do konce. I když se lidé ocitají na cestě své vole, tak mají naději, protože Bůh je ten, kdo jedná. Bůh se nám dává poznat, nezůstává skrytý. Je to člověk, kdo se skrývá před Bohem. Je to člověk, kdo odmítá pravdu o Bohu. Ale ne Bůh. Bůh chce, abychom ho poznávali a proto k nám promlouvá. Kdykoliv se nějak vzdalujeme od Boha, tak je to Bůh, kdo se k nám znovu sklání a dává se nám poznat. Bůh nás povede tak, abychom se k němu vrátili zpátky. Povede nás různým způsobem, skrze různé okolnosti, bude používat různé lidi i situace v našem životě a vždycky s jedním jediným cílem. Tím cílem je naše posvěcení a skrze naše posvěcení oslava Ježíše Krista. Je to něco, co jsme viděli v knize Genesis od začátku až do konce. Adam s Evou, viděli jsme to při zachování lidstva, při potopě, kdy Bůh obnovuje lidstvo. Viděli jsme to znovu v povolání Abrahama, v životě Izáka, Jákoba a Josefa. A Bůh dal Adamovi i Evě zaslíbení o narození syna. A Genesis 3.15. Mezi tebe a ženu položím nepřátelství, i mezi símě tvé a símě její. Ono ti rozdrtí hlavu a ty jemu rozdrtíš patu. Jsou to první slova o vysvobození, o vítězství nad satanem, tedy nad hříchem a nad smrtí. A od první chvíle po pádu dává Bůh svou milost a dává se člověku poznat. A toto poznání se rozšiřuje stále více. Abel znal Boha natolik, že přinesl oběť ve víře, zatímco jeho bratr Kain obětoval bez víry. Henoch znal Boha tak dobře a chodil s ním v tak těsném společenství, že ho Bůh k sobě vzal, aniž Henoch poznal smrt. Noé poznal velikost boží moci i hrůzu božího soudu. A Bůh se dal poznat Abrahamovi a uzavřel s ním smlouvu. Skrze něj zaslíbil požehnání celému lidstvu. Bůh promlouval k Jakobovi, takže v závěru knihy Genesis jsme četli Genesis 49.10. Juda nikdy nebude zbaven žezla ani palcátu, jenž u nohou mu leží, dokud nepřijde ten, který z něho vzejde, toho budou poslouchat lidská pokolení. To už jsou slova zaslíbení Mesiáše, který bude pást svůj lid, který bude božím i lidským synem. Vidíme, jak se Bůh dává poznat. Boží štědrost je v požehnání. Kniha Genesis nám ukazuje, jak se Bůh o všechno stará. Když člověk zakoušel samotu, Bůh se postaral o to, aby člověk nebyl sám. Po pádu, který byl popsán ve 3. kapitole knihy Genesis, 1. Mojžíšově knihy, se znovu dovídáme o boží péči o stvoření. I nadále udržuje stvoření v chodu. Poté, co člověk zřešil, tak on a s ním celé stvoření podléhají smrti.
Přesto Bůh i nadále slibuje, že se bude starat o reprodukci. Sice to bude spojeno s prokletím, bolesti a trápení, ale lidé se budou dál moci plodit. Země bude dál vydávat své plody a lidem se budou rodit děti. A ty též věci vidíme i v 9. kapitole knihy Genesis, když po potopě, která je největší událostí a nejvíce popisovanou událostí prvních 11 kapitol knihy Genesis, Bůh uzavírá s člověkem smlouvu a slibuje, že se bude o člověka starat. Genesis 8.21. Už nikdy nebudu zlořečit zemi kvůli člověku, přestože každý výtvor lidského srdce je od mládí zlý. Už nikdy nezhubím všechno živé, jako jsem učinil. Sedba i žeň a chlad i žár, léto i zima a den i noc nikdy nepřestanou po všechny dny země. Bůh tady slibuje, že země bude fungovat tak, aby na ní mohl člověk žít. Dává lidem za pokrm také zvířata a dává jim také zaslíbení milosti. A dává jim zákon, který můžeme v praxi vidět již od prvních kapitol písma. Galackým 6.7. Co člověk zaseje, to také sklidí. Bůh se postaral o Kaina, který zavraždil svého bratra. Neminul ho trest za prolitou krev, ale Bůh prokázal své milosrdenství a slitování nad vrahem zaopatřil Kaina a postaral se o něj. A Bůh se postaral o Noého a jeho syny. Přestože to byli hříšníci a jejich hřích se projevuje velice jasně. Přesto je Bůh nesmetl z povrchu země, ale uzavřel s nimi smlouvu, ve které se zavázal, že se bude o lidi starat a že jim bude prokazovat své milosrdenství. Bůh se postaral o Abrahama a naplnil slib, který Abrahamovi dal. Postaral se o Jákoba a jeho potomstvo, chránil a dovedl na místo, kde se Izrael mohl shromáždit a rozplodit. To byla příprava k tomu, aby Bůh svůj lid mohl později vyvést z Egypta ve veliké slávě. To je Bůh, který udržuje celé stvoření stále při životě. A to i přesto, že se celé stvoření neustále snaží tento životní proces zastavit. Celá kniha Genesis nám ukazuje, jak se rozmáhá hřích ve světě. Od první neposlušnosti k první vraždě, od vraždy k několikanásobné vraždě, chlubení se vraždou až k naprosté zvrácenosti člověka. U Abrahama jsme viděli války, u Jakobových synů vraždění. Hřích vedl Jakobovi syny k tomu, že prodali svého bratra jako otroka do Egypta. To nás vede ke 3. bodu a k tomu, že Bůh je soudce. V knize Genesis najdeme 3 velké boží soudy, které se týkají úplně celého lidstva a vedle nich několik dalších, které se týkají jednotlivců nebo skupin. Bůh se hned na začátku Bible dává poznat jako spravedlivý a svrchovaný soudce. Bůh nemůže zavřít oči a dělat, že nevidí zlo, hřích, nespravedlnost. Každou nepravost potrestá a potrestá ji přesně a správně. Ale Bůh je dobrý a proto můžeme vidět také jeho milost. A ukážeme si ji za chvíli. Teď se podívejme na ony soudy, o níž mluví kniha Genesis. První soud je nad člověkem v Edenu. Bůh dal Adamovi k jídlu všechno ovoce v zahradě Edenu. Bůh mohl jíst ze všech stromů v zahradě kromě jednoho jediného. Adam se ale rozhodl neposlechnout Boha a přivedl na sebe i na celé lidské pokolení, na všechny své potomky a na celé stvoření, jehož byl korunou boží soud. Takže znovu člověk je korunou božího stvoření. A to vám nestačí. Vy, co píšete, že to by bylo i rouhání, kdyby snad Bůh nestvořil ještě nějaké mimozemšťany. Prosím vás, uvědomte si, co vůbec říkáte, když to píšete třeba do těch komentářů. Dobré stvoření bylo vydáno marnosti. Člověk odmítl poslouchat svého stvořitele a raději poslechl jinou stvořenou bytost, satana. Do světa vstoupil hřích a spolu s ním také smrt, která je důsledkem hříchu. Smrt je něco, co vidíme v knize Genesis od začátku až do konce. Genesis začíná životem, stvořením, ale končí Josefovou rakví v Egyptě. To je evoluce, to je vývoj člověka. Celá kniha Genesis ukazuje hřích v celé jeho surovosti a hrůze. Dokonce jsme mohli sledovat jeho postup a to, jak hluboko hřích proniká. Stvoření odmítlo svého stvořitele. Takto to trvá až dodnes. Podstata hříchu je stále stejná, dokonce jsme viděli, jak se hřích šíří a rozmnožuje. Ptejte se dneska lidí, jestli věří ve svého stvořitele.
jestli věří ve svého stvořitele Ježíše Krista. Ptejte se jich a dospějete k tomu, že stvoření odmítlo svého stvořitele. Poslechněte si všelijaké ty profesory, inženýry a další a pomatené blázny, co vám budou povídat. Ale Boží slovo neotevřou. Zastavme se tady na chvilku a přemýšlejme nad velikostí hříchu. Když člověk zřešil, tak celé stvoření bylo vydáno na pospas hříchu. Celé stvoření. Kniha Genesis nám to ukazuje velice přesně. Je to strašné, jak ohromnou sílu člověk svou neposlušností Bohu uvolnil. Celé stvoření je propadlé hříchu kvůli našemu hříchu, protože Adam zřešil, tak všechno živé na zemi propadlo smrti. Dokonce celý vesmír propadl smrti. Propadl rozkladu a rozpadu. Bůh stvořil člověka k věčnému obecenství s ním. Nestvořil ho proto, aby člověk zemřel a obrátil se zpátky do prachu, ze kterého byl stvořen. Bůh stvořil celý svět a celý vesmír, aby tu byl věčně pro člověka. Ale pádem to všechno skončilo. Nyní můžeme vidět, jak celý vesmír směřuje k rozkladu. I ty nejvzdálenější hvězdy jsou poddány pádu. I tam platí druhý termodynamický zákon, který nám zjednodušeně říká, že všechno směřuje k co nejjednodušší formě existence, k rozkladu. Důsledkem pádu je Boží soud. Tento soud se projevil několika věcmi. Tou nejdůležitější bylo oddělení od Boha. Když Adam zřešil, tak se před Bohem ukryl. Jeho vztah s Bohem byl zničen. Člověk duchovně zemřel. Od toho okamžiku se každý člověk rodí duchovně mrtvý, bez schopnosti mít živý vztah s Bohem. Aby tuto schopnost získal, tak se musí narodit znovu. V Janově 3:3 Ježíš řekl: Amen, amen, pravím tobě. Nenarodí-li se kdo znovu, nemůže spatřit království Boží. Říká zde Ježíš Nikodémovi. Bez nového narození nelze mít vztah s Bohem. Bez nového narození, které je spojené s vírou v Ježíše Krista, nelze žít takovým duchovním životem, který vede k věčnosti, k Bohu, do Božího království. Spolu s duchovní smrtí vešla do světa také fyzická smrt. Člověk se rodí duchovně mrtvý a přesto, že se rodí proto, aby žil, tak stejně směřuje k smrti. Smrt je údělem každého člověka. Je to důsledek Adamova hříchu. Už jsme si ukázali, že Adamův hřích nezasáhl jenom Adama samotného a jeho potomky, ale celé stvoření. Všechno tvorstvo se dostalo pod prokletí. Proto nyní Římanům 8:19 říká: celé tvorstvo toužebně vyhlíží a čeká, kdy se zjeví sláva Božích synů. Trvá však naděje, že i tvorstvo samo bude vysvobozeno z otroctví zániku a uvedeno do svobody a slávy dětí Božích. Boží soud dopadl na celé tvorstvo. Všichni zakoušíme zničující moc hříchu, celé stvoření, celý vesmír. Druhou věcí v knize Genesis velikou potopa, druhým božím soudem, který znovu zasáhl všechny lidi a většinu stvoření na zemi, byla potopa. Potopa je největším příběhem v první části knihy Genesis. Skoro celé 4 kapitoly z 11 se zabývají potopou. Potopa je znovu důsledkem hříchu. Kniha Genesis nám ukazuje, jak do světa vstoupil hřích, jak se rozmáhá, jak narůstá. Zastavují ho jenom 2 věci, které se často projevují v jedné události. Je to Boží milost a Boží soud. Genesis 6:5. I viděl Hospodin, jak se na zemi rozmnožila zlovůle člověka a že každý výtvor jeho mysli i srdce je v každé chvíli jen zlý. Proto přišla na svět lidí potopa. Apoštol Petr to popisuje takto v prvním listu 3:20. Tenkrát Boží schovívalost vyčkávala s trestem, dokud se stavil koráb, v němž bylo z vody zachráněno jenom 8 lidí. Hřích se natolik rozmohl, že Bůh zasáhl a smetl z povrchu zemského úplně všechno. Celá země byla pokryta vodou do výše několika metrů nad vrcholky nejvyšších hor. A co nebylo v korábu, zahynulo. Přestože byl Noé ospravedlněn Bohem, tak byl stejně jako všichni potomci Adama postižen Božím soudem. Jistě si pamatujete na to, kdo byl kromě Noého a jeho rodiny v arše. Hřích.
Lidské srdce se potopou nezměnilo. Třetím velkým božím soudem v knize Genesis je zmatení jazyků. Posledním soudem, který zasáhl všechno lidstvo, bylo zmatení jazyků. Je to příběh 11. kapitoly Genesis a jedná se o příběh lidské pýchy, která by se chtěla vyšplhat až k Bohu. Je to příběh lidské domýšlivosti a hlouposti. Jeho důsledky zakoušíme ve svých životech dodnes. Abychom se mohli domluvit se svými přáteli, abychom rozuměli lidem na druhém konci světa, tak musíme pracně a obtížně učit se jiné jazyky. Stejně je jich ale tolik, že nikdy nebudeme schopni se všemi domluvit. Stále budeme zakoušet důsledky tohoto božího soudu. Těšíme se do nebe, kde bude toto prokletí, stejně jako každé jiné, odstraněno a kde si budeme rozumět se všemi lidmi, kteří tam budou a oni budou rozumět také nám. Čtvrtým velikým soudem v knize Genesis je Sodoma a Gomora. V Genesis 19 jsme viděli další boží soud, soud nad skupinou lidí. Bůh nejedná jenom plošně, všeobecně, ale také pokud hřích přesáhne určité meze. A musíme pamatovat na to, že je to Bůh, kdo drží lidský hřích na uzdě. Pokud nám Bůh nechá volnost, tak hřích rychle dospěje tam, kam dospěl v Sodomě a Gomoře. Ve velikém městě se nenašlo ani 10 spravedlivých. Našel se tam jenom jeden, Lot. Viděli jsme také boží soud nad jednotlivcem. Genesis 38:7. Judův prvorozený však byl v božích hospodinových očích zlý a proto je Hospodin usmrtil. Boží slovo nás nenechává na pochybách, že ví o každé nepravosti člověka. Vidí zkaženost lidí jako celku, ošklivý si hřích skupiny lidí a trestá také hřích jednotlivců, jako byl nebo jeho bratr Onan. Boží soud nás vede k poslední a nejvýraznější charakteristice Boha v knize Genesis. Bůh milosti, spasitel, zachránce. Nejvýraznějším poselstvím první knihy Bible je nesmírná trpělivost Boží a láska, se kterou se přistupuje k nevěrným a vzpůrným lidem. Od 3. kapitoly Bible se nám Bůh dává poznat jako ten, kdo zachraňuje. Adam s Evou spolu s trestem dostali také zaslíbení záchrany. Dostali zaslíbení, na které se mohli vírou postavit a být tak zachráněni. Od toho prvního lidského páru, který na zemi byl, zde byla možnost spasení, záchrany skrze víru. Od prvního lidského páru je tady zaslíbení vykupitele, který zachrání člověka. Zaslíbení, které se naplnilo, když na svět přišel Ježíš Kristus, náš Pán. V Genesis 3 bylo zasazeno semínko, které v následujících kapitolách pomalu vyrůstá, aby v evangelích přineslo plnou a hojnou úrodu. Lukáš 19:10 říká, neboť syn člověka přišel, aby hledal a spasil, co zahynulo. Začátek tohoto poselství nacházíme v knize Genesis. Boží milosrdenství vidíme v příběhu Kaina a Abela. Bůh nezachránil zbožného a spravedlivého Abela, ale postaral se o jeho vraha Kaina. To je obraz Boží milosti. Takto Bůh jedná s námi hříšníky. To je jasný důkaz Boží trpělivosti s námi. O jiném důkazu jsme již četli v 1. Petrově. Bůh trpělivě čekal, dokud se stavil koráb. Bůh dával lidem čas milosti. 2. Petrův list 2:5 říká, nazývá Noého kazatelem spravedlnosti. Noé stavěl a přitom kázal o Bohu, asi o blížícím se soudu a jistě také o Boží milosti. Bůh je skutečně spasitel, zachránce, který zachraňuje. Po potopě Bůh uzavírá s lidstvem smlouvu, že bude pamatovat na své milosrdenství a už nikdy nesmete lidstvo celosvětovou potopou. Události po potopě vedou jediným směrem k Abrahamovi. Od něj potom pokračuje příběh přes jeho syna Izáka, vnuka Jákoba a dále ke vzniku Izraele, velikého národa, ze kterého vyšel spasitel, zachránce Ježíš. Ale skutečný Izrael a dnešní doby po Ježíši Kristu je duchovní Izrael. Izrael, který dochází spásy, záchrany skrze víru, tak jako Abraham. Již není rozdíl mezi Židem a jakýmkoliv jiným národem. Takto se nám představuje Bůh v knize Genesis, spasitel stvoření. Znovu a znovu vidíme, že to je Bůh, kdo zachraňuje. Je to Bůh, kdo uzavírá smlouvu.
Je to Bůh, kdo je zárukou smlouvy. Je to Bůh, kdo jedná ve prospěch člověka. Je to Bůh, kdo přemáhá moc hříchu a dává milost. Jsme na Bohu životně závislí. A pokud nevnímáte tuto závislost a máte pocit, že máte svůj život pevně v rukou, potom volejte k Bohu a proste ho o slitování, protože stále ještě žijete ve svých hříších a tedy pod Božím soudem. Bůh stvořil svět tak, aby lidé hledali Boha. Když se budou rozhlížet po světě a po jeho uspořádání, vytvořil a udržuje věci takovým způsobem, aby na tomto základě lidé hledali jeho samotného. Stíhá hřích a každou nepravost svými soudy. Cíl je jasný, abychom my, lidé, viděli, kdo je Bůh a kdo jsme my před Boží tváří. Když přicházejí na svět soudy, je to pro nás výzva, abychom hledali Boha, abychom činili pokání, pokořili se před Bohem, vzdali mu chválu a čest a prosili ho o milost. A on se slitovává a dává se poznat jako spasitel, jako zachránce. Jeho milosrdný Bůh, který zachraňuje. Žálm 105. Hospodin je dobrý, jeho milosrdenství je věčné, jeho věrnost do všech pokolení. Ale musíme si definovat boží svrchovanost, boží velikost, boží svrchovanost bychom mohli definovat jako uplatňování jeho nadřazenosti. Je nekonečně vyvýšený nad nejvyšší stvoření, je tím nejvyšším, je pánem nebe i země. Nikomu nepodléhá, není nikým ovlivnitelný, je zcela nezávislý. Bůh činí to, co se mu líbí a činí jen tak, jak se mu líbí. Nikdo mu nemůže něco překazit, nikdo mu nemůže bránit. To jasně dokládá i jeho vlastní slovo. Moje rozhodnutí platí a co se mi líbí, uskutečním. Izajáš 46:10. Podle své vůle nakládá s nebeským vojskem i s obyvateli země. Není, kdo by mohl zabraňovat jeho ruce. Daniel 4:35. Boží svrchovanost znamená, že Bůh je Bohem ve skutečnosti a nejen podle jména. Že sedí na trůnu vesmíru, řídí a činí veškeré věci rozhodnutím své vůle. Efeským 1:11. Jak správně podotkl Spurgeon ke konci svého života ve svém kázání na Matoušovo evangelium 20:15, neexistuje jiný atribut, který by jeho děti lépe utěšil, než je boží svrchovanost. Za těch nejnepříznivějších okolností, v nejtěžších zkouškách věří, že svrchovanost jejich utrpení nařídila, že svrchovanost nad ním vládne a že svrchovanost je všechna posvětí. Není nic jiného, na čem by děti měly s největším nasazením trvat, než nauka o jejich pánu panujícím nad celým stvořením, o králování Boha nade vším dílem jeho vlastních rukou, o božím trůnu a jeho právu na tomto trůnu sedět. Na druhé straně neexistuje žádná světem více nenáviděná nauka, žádná pravda, ve které se udělal takový chaos, jako je velká, úžasná a stále nejistější nauka o svrchovanosti nekonečného Hospodina. Lidé dovolí Bohu, aby byl všude, kromě svého trůnu. Dovolí mu, aby byl ve své dílně, kde vyrábí světy a vytváří hvězdy. Dovolí mu, aby byl u své schrány s almužnami, rozdával a uděloval odměny. Dovolí mu, aby vytvořil vesmír, aby jsme mohli pozorovat hvězdy. Dovolí mu zachovávat zemi a podpírat její sloupy, nebo zažehávat nebeská světla, nebo vládnout vlnám oceánu, který je stále v pohybu. Ale když Bůh přistoupí ke svému trůnu, jím stvoření lidé skřípou zuby. Když prohlašujeme korunovaného a Boha a jeho právo činit se svým vlastnictvím, jak se mu zlíbí, nakládat se svým stvořením, jak považuje za správné, aniž by s ním tyto záležitosti konzultoval, to znamená s člověkem, syčí na nás a nenávidí nás lidé, pak přestanou poslouchat, protože Bůh na trůnu není ten Bůh, kterého milují. Je to však Bůh na trůnu, kterého s láskou kážeme. Je to Bůh na svém trůnu, komu důvěřujeme. Všechno, co Hospodin chce, to činí na nebesích i na zemi,
v mořích i ve všech propastných tůních. Žalm 135,6. Takový je mocný vládce zjevení ve svatém písmu, v Bibli, ve vdechnutém božím slovu v plnosti. Nedostižný ve svém majestátu, neomezený v moci, neovlivnitelný čímkoliv, co je mimo něho. My však žijeme ve dnech, kdy se zdá, že i ti nejortodoxnější se bojí připustit náležité božství Boha. Říkají, že prosazovat boží svrchovanost vylučuje zodpovědnost člověka. Zodpovědnost člověka je však založena na boží svrchovanosti a je jejím plodem. Náš Bůh je v nebesích a všechno, co chce, koná. Žalm 115,3. On se svrchovaně rozhodl, že dá každému ze svého stvoření určité postavení podle svého uvážení. Stvořil anděly, některým z nich dal podmíněné postavení, jiným dal před sebou samým postavení, jež je neměnné. 1. Timoteovi 5,21. Krista ustanovil za jejich hlavu, Koloským 2,10. Nepřehlédněme, že andělé, kteří zřešili, 2. list Petrův 2,15, patřili zrovna tak mezi jím stvořené, jako andělé, kteří nezhřešili. Přesto Bůh předem věděl, že padnou. Nicméně jim určil proměnné, podmíněné postavení stvoření a strpěl jejich pád, ačkoliv nebyl původcem jejich hříchu. I Adama určil Bůh svrchovaně do zahrady Eden, do podmíněného postavení. Kdyby si to přál, mohl mu dát postavení nepodmíněné. Mohl ho postavit na místo tak pevné, jako to, kde stojí andělé, kteří nepadli. Mohl mu dát stejně jisté a neměnné postavení, jako mají oddělení pro Krista. Rozhodl se však umístit ho do Edenu na základě zodpovědnosti stvořeného, aby stál nebo padl podle toho, jak obstál nebo neobstál ve své zodpovědnosti, ve své poslušnosti vůči svému tvůrci. Adam byl Bohu zodpovědný podle zákona, který mu jeho stvořitel dal. To byla zodpovědnost, neporušená zodpovědnost, zkoušená za těch nejpříznivějších podmínek. Bůh neurčil Adamovi podmíněné postavení zodpovědnosti stvořeného, protože bylo správné mu toto postavení dát. Bylo to správné, protože to udělal Bůh. Bůh dokonce ani nedal tvorstvu život z toho důvodu, že by to považoval za správné, což znamená, že nebyl k tvoření donucen nějakými závazky, ale bylo to správné, protože on to tak učinil. Bůh je svrchovaný, jeho vůle je nadřazená. Je s Bohem neslučitelné, aby byl pod nějakým zákonem správného. On je zákonem sám sobě, takže cokoliv činí, je správné. Běda rebelovi, který o jeho svrchovanosti pochybuje. Běda tomu, kdo se chce přijít se svým tvůrcem střep z hliněných střepů. Což smí hlína říct svému tvůrci, co to děláš? Izajáš 45,9. A opět Pán svrchovaně určil Izraelcům podmíněné postavení. Kniha Exodus, kapitoly 19, 20, 24 s jistotou dokazují toto. Byli postaveni do smlouvy skutků, Bůh jim dal určité zákony, požehnání záviselo na dodržování jeho zákonů. Izraelci však byli tvrdohlaví a neobřezaného srdce. Reptali proti Hospodinu opustili jeho zákon, obrátili se k falešným bohům, odpadli. Následkem toho na ně dopadl boží trest, byli ponecháni na pospas svým nepřátelům, rozptýleni do cizích zemí po celém světě, až do dnešního dne zůstává boží pohled na ně plný nelibosti. To Bůh uplatňoval a uplatňuje svou svrchovanost, když udělal satanu a jeho andělům, Adamovi a Izraeli příslušné zodpovědné postavení. Je však s Bohem neslučitelné, aby jeho svrchovanost ubírala na zodpovědnosti tvorstvu. Právě jejím uplatněním jim však určil podmíněné postavení a takové zodpovědnosti, které považoval za vhodné. Právě skrze svrchovanost je vnímán jako Bůh všeho, proto je mezi boží svrchovaností a zodpovědností stvořeného dokonalá harmonie. Mnozí pošetile říkají, že je zcela nemožné ukázat, kde boží svrchovanost končí a zodpovědnost stvořeného začíná. Právě tady začíná zodpovědnost stvořeného, ve svrchovaných nařízeních stvořitele. Co se týče svrchovanosti, ta nikdy neskončí.
Pojďme se podívat na další důkazy toho, že zodpovědnost stvoření je závislá na boží svrchovanosti. Kolik je v písmu zaznamenáno věcí, které byly správné, protože je Bůh nařídil, a které by nebyly správné, pokud by je byl nenařídil. Jakým právem mohl Adam jíst ze stromu v zahradě? Svolením tvůrce. Genesis 2.16. Bez tohoto svolení by z něj byl zloděj. Jakým právem si měli Izraelci vyžádat od Egypťanů klenoty a oděvy? Žádným, pokud je k tomu Hospodin neoprávnil. Jakým právem zabili tolik obětních beránků? Žádným, kromě toho, že to Bůh přikázal. Jakým právem zabili všechny Kenance? Žádným, udělali to jen z božího nařízení. Jakým právem požaduje muž podřízenost od své ženy? Žádným, pokud to tak Bůh neurčil. Tak bychom mohli pokračovat. Lidská zodpovědnost je založená na boží svrchovanosti. Ještě jeden příklad uplatnění boží absolutní svrchovanosti. Bůh dal svým vyvoleným jiné postavení než Adamovi a Izraeli. Určil jim nepodmíněné postavení. Ve věčné smlouvě byl Ježíš Kristus ustanoven jejich hlavou, vzal jejich zodpovědnost na sebe a vydobil pro ně spravedlnost, která je dokonalá, neodvolatelná a věčná. Kristu bylo dáno podmíněné postavení, protože byl podroben zákonu, aby vykoupil ty, kteří jsou zákonu podrobeni. Ale s tímto nesmírným rozdílem ostatní selhali, on neselhal, ani nemohl. Kdo určil Kristu takové podmíněné postavení? Trojjediný Bůh. Ustanovila ho svrchovaná vůle, poslala ho svrchovaná láska, svrchovaná autorita mu určila jeho skutek. Takže, vážení posluchači, ještě vám přečtu toto. Pevný boží základ trvá a nese nápis. Pán zná ty, kdo jsou jeho. 2. list Timoteovi 2.19. Základ, na kterém stojí boží vyvolení, je dokonalý. Nic k tomu nelze přidat, ani z toho nelze nic ubrat. Kazatel 3.16, 3.14. Zde je tedy nejvyšší a nejimpozantnější projev absolutní boží svrchovanosti. On se tedy smilovává nad kým chce a koho chce činí zatvrzelým. Římanům 9.18. Nechtějte být zatvrzelí, vážení posluchači, nechtějte být zatvrzelí. Volejte k Bohu a chtějte být těmi, nad kterými se Bůh smilovává a smiluje skrze víru v Ježíše Krista. A jsou internety zavaleny teoriemi konspiračními, vším možným o všelijakých rodinách, které vládnou světu, o tom, jestli je držení hotovosti v ruce nějakým bojem proti něčemu. Jsou to všechno zástupná témata, ale utíká lidem naprostá podstata všeho. A máš, člověče, Ježíše Krista, uchopil si se pevně jeho ruky, vrhnul si se pevně k jeho nohou, vyznal si evangelium Kristovo, které jediné má moc tě zachránit. Jsme v posledních minutách světa. Vidíte dnes a denně odpadnutí od Stvořitele, výsměch Stvořiteli. Vidíte všelijaké ty pride pochody, které se vysmívají Bohu Stvořiteli. Bůh stvořil muže a ženu. A všechno toto, co se Bohu vysmívá v těchto posledních minutách, sekundách tohoto světa, je to na znamení, o kterém Ježíš mluvil. Je to jedno z mnoha znamení. Je to vzpoura proti Bohu. A kromě dalších, jako jsou všelijaké nabourávání lidského genomu, klonování a tak podobně. Je to vzpoura proti Stvořiteli. A ještě vám chci přečíst toto.
Nestydím se za evangelium. Je to z listu Římanům z 1. kapitoly od 16. verše, píše Pavel. Je to vdechnuté Boží slovo. Bůh si vyvolil pisatele, které si chtěl vyvolit, a aby sepsali 66 knih staré a nové smlouvy. A toto je z listu Římanům z 1. kapitoly od 16. verše. Nestydím se za evangelium, je to moc Boží ke spasení pro každého, kdo věří. Vždyť se v něm zjevuje Boží spravedlnost, která je přijímána s vírou a vede k víře. Stojí přece psáno, spravedlivý z víry bude živ. Boží hněv se zjevuje z nebe proti každé bezbožnosti a nepravosti lidí, kteří svou nepravostí potlačují pravdu. Vždyť to, co lze o Bohu poznat, je jim přístupné. Bůh jim to přece odhalil, jeho věčnou moc a božství, které jsou neviditelné. Lze totiž od stvoření světa vidět, když lidé přemýšlejí o jeho díle, takže nemají výmluvu. Poznali Boha, ale nevzdali mu čest jako Bohu, ani mu nebyli vděční. Nýbrž jejich myšlení je zavedlo do marnosti a jejich scestná mysl se ocitla ve tmě. Tvrdí, že jsou moudří, ale upadli v bláznovství. Proto je Bůh ponechal na pospas nečistým vášním jejich srdcí, takže zneuctívají vlastní těla. Vyměnili Boží pravdu za lež a klanějí se a slouží tvorstvu místo stvořiteli. On budiž veleben na věky. A proto je Bůh vydal v moc hanebních vášní, jejich ženy zaměnily přirozený styk za nepřirozený a stejně i muži zanechali přirozeného styku s ženami a spanuli žádostí jeden k druhému. Muži s muži provádějí hanebnosti a tak sami na sobě dostávají zaslouženou odplatu za svou scestnost, protože si nedovedli vážit pravého poznání Boha. Dal je Bůh na pospas jejich zvrácené mysli, aby dělali, co se nesluší. A ještě vám přečtu toto, abyste pochopili, proč je to pro mě naprosto zásadní vám toto říkat, protože dnes a denně si uvědomuji, že srdce lidí se sytí vším možným. Zahrne vás svět, internet, vysíláním o všem možném, informacemi o všem možném, ale podstata je toto, co vám teď přečtu. Druhý list Timoteovi Pavel píše, 4. kapitola od 1. verše. Před Bohem a Kristem Ježíšem, který bude soudit živé i mrtvé, tě zapřísahám pro jeho příchod a jeho království. Hlásej slovo Boží, ať přijdeš vhod či nevhod. Neboť přijde doba, kdy lidé nesnesou zdravé učení a podle svých choutek si seženou učitele, aby vyhověli jejich přání, odvrátí sluch od pravdy a přikloní se k bájím a tak dál a tak dál a tak dál. Prosím vás pěkně, všechny ty zákony bohatství, všechny ty názory, že musíte hledat sami v sobě to své bohatství, tu svou úžasnost. Je to všechno obrovská, monstrózní, ďábelská lež. Evangelium Kristovo zní takto. 1. Korinským, 15. kapitola, Pavel píše do Korintu, 1. list Korinský. Chci vám připomenout, bratři, evangelium, které jsem vám zvěstoval, které jste přijali, které je základem, na němž stojíte a skrze něž docházíte záchrany, držíte-li se ho tak, jak jsem vám je zvěstoval. Jinak byste uvěřili zbytečně. Odevzdal jsem vám především, co jsem sám přijal, že Kristus zemřel za naše hříchy podle písem a byl pohřben, byl vzkříšen 3. dne podle písem. Ukázal se Petrovi, potom 12, poté se ukázal více než 500 mužů najednou. Většina z nich je dosud naživu, někteří však již zesnuli. Pak se ukázal Jakubovi, potom apoštolům, naposledy ze všech se ukázal i mně. Tohle je jádro Kristova evangelia. Tohle je jádro Kristova evangelia. Pokud toto přijmete vírou, tak budete zachráněni. Je psáno v Římanům 10. kapitole od 9. verše. Vyznáš-li svými ústy Ježíše jako Pána a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš spasen.
Srdcem věříme k spravedlnosti a ústy vyznáváme k spasení, k záchraně. Neboť písmo praví, kdo v něho věří, nebude zahanben. Tak co k tomu dodat? Tady ještě 14. verš, kde Pavel píše, ale jak mohou vzývat toho, v něhož neuvěřili, a jak mohou uvěřit v toho, o kom neslyšeli, a jak mohou uslyšet, není-li to nikdo, kdo by ho zvěstoval. Tak snad někdo z vás uslyšel nebo uslyší a doposlechne až sem. Kupte si Bibli, kupte si Boží slovo, je to vdechnuté a Boží slovo pro nás. A je konečné. Žádné další zjevení od Boha nemáme. Máme Boží slovo v plnosti, v úplnosti. Bůh ho nechal sestavit a zapsat tak, jak se mu zlíbilo a tak, jak se předem rozhodl a tak se stalo. A komu to nestačí, a Bibli doma ani nemá, nečte Boží slovo, písmo, ale už předem má jasno a blouzní nesmysly o tom, že původní listy Bible byly sepsány jinak a že se změnily texty. Prosím vás pěkně, studujte poctivě a zjistíte, že to je naprosté šílenství. Kupte si knihu Kauza Kristus, ať už v českém nebo slovenském vydání. A tam to ten právník vysvětluje, jak sám to chtěl vymlátit své vlastní manželce z hlavy, to, že přijala Krista. Začal shromažďovat důkazy, všechny ty důkazy, které jsou proti Bibli a proti Ježíši Kristu, musel kapitulovat a padnout na kolena a přijmout Ježíše Krista za svého zachránce. Tak kež by se to stalo někomu z vás a kež byste utekli od prázdných vysílání o ničem a utekli k podstatě středobodu vašeho života.